Vážení pánové, tak pro mě slavnostní chvíle zase po roce zahajovat výroční ceny a myslím to vážně. Je to skutečně pro nás na městě událost. Chtěl bych poděkovat vám všem, kteří jste přišli, vám všem, kteří jste nominanti cen, protože to je vždycky práce, která vás odlišuje od těch ostatních, kteří jsou s vámi, protože jste o něco výš, o něco lepší, i když to může být třeba jenom současná věc a příští rok to může být jinak. Chtěl bych poděkovat za krásné prostředí Univerzitě Hradec Králové, chtěl bych poděkovat Mance za sponzorství, které nám umožňuje tuto akci vůbec uspořádat. A chtěl bych říct, že si toho večera já osobně velmi vážím z toho důvodu, že vůbec k němu dochází, že můžeme ty lidi vyzdvihnout, ukázat na ně, ano, to je člověk, který pro naše město, pro reprezentaci jeho, o kterém se ví, že je z Hradce Králové, nebo že tady působí, udělá něco, co ostatní nedělají. Takže ještě jednou děkuji vám všem, že jste přišli a ostatní poděkování všem. Předpokládám, že většina z vás naši univerzitu zná a dnešní večer zde na pódiu uvidíte vystupovat celou řadu mých kolegů. Mezi nominovanými máme také naše želízka v ohni, a to je jak mezi našimi učiteli, tak mezi našimi studenty, tak mezi našimi absolventy, takže skutečně Univerzita Hradec Králové tady dneska bude mnohokrát. Děkuji a je tady čas na první video medailonek. Uvidíte jich několik v průběhu toho dnešního večera. Ten první je věnován samozřejmě městu Hradec Králové 790 let. Letos uplyne již 790 let od první písemné zmínky o našem městě. Stalo se tak v listině z roku 1225, jejímž předmětem je výměna pozemků nutných k rozvoji města mezi panovníkem Přemyslem Otakarem I. a šlechtickými majiteli. Už v první polovině 13. století byla hradecká gotická architektura na velmi vysoké úrovni a snesla srovnání i s Prahou. S 5000 obyvateli patřilo město k největším u nás. V té době se také začaly stavět první domy na kamenných základech, které byly později nalezeny jako součásti staveb novějších. I dnešní Hradec tak stále nabízí přímé napojení na svou nejdávnější historii. A stejně jako v počátcích své existence i dnes patří mezi místa, kde lidé rádi žijí.
14. Událostí roku 2013, jistě si vzpomenete, byl přesun extraligy ledního hokeje do města na soutoku Labe s Orlicí. Za loňský rok byly nominovány tyto události. Den partnerů okresního fotbalového svazu Hradec Králové, dokončení okruhu v městských lesích Hradec Králové pro inline a jiné aktivity, odhalení Havlovy lavičky, jsem Josův, váš bratr, týden solidarity s ohroženými menšinami Blízkého východu a snesení a otevření Makovice Bílé věže s historickými dokumenty a její znovu usazení na vrchol. Na pódium prosím primátora města Zdeňka Finka a rektora Univerzity Hradec Králové Josefa Hinka, která je ta nejvýznamnější událost loňského roku v Hradci Králové. Tak já vám to přečtu, jak to tady napsané. Zastupitelstvo statutárního města Hradec Králové uděluje podle výsledků ankety mezi obyvateli města titul Událost roku Hradce Králové 2014, snesení a otevření Makovice Bílé věže s historickými dokumenty a její znovu usazení na vrchol. Tedy snešení Makovice a odhalení těch listin, které tam byly uchovány, patří k těm nejvýznamnějším okamžikům. Já musím říct, že to byla opravdu výjimečná příležitost, která se nebude opakovat dlouhé desítky let, takže věřím, že to opravdu byla velmi, velmi významná událost. Já chci ale také říct, že to není jediné místo, kde jsou uchovány historické dokumenty, protože v hlavě zvonu Augustin je dutina, které je asi 7 dokumentů historických z roku 1819. Pokud se nemýlím, tak tam je záznam o opravě zvonu, jsou tam jména tehdejších představitelů města, jsou tam uvedeny ceny tehdejších výrobků a další dokumenty, nějaké mince a takové věci. Barokní trio, hostitele dnešního večera Univerzity Hradec Králové, složené ze studentů hudební katedry, se představí árii Giorama Alessandra Frescobaldiho se Laura Spíra. Účinkují Veronika Knižková a Alena Hübnerová housle, Kristýna Šolcová kytara a Lucie Černá soprán. Nejprve jako pobočka Pražské lékařské fakulty Univerzity Karlovy.
V současné době fakulta vzdělává budoucí lékaře v magisterských oborech všeobecné lékařství a zubní lékařství, jejichž absolventům nabízí také na 2 desítky doktorských studijních programů. Za studentskou tvůrčí práci 2014 prosím na pódium nominované, kterými jsou František Saňák, magistra Eliška Potůčková, PhD, tady jenom řeknu na vysvětlenou, že nominantka se účastní jiné akce a proto její nominaci převezme děkan Lékařské fakulty docent Tomáš Šimunek, PhD, a dalšími nominovanými jsou magistra Martina Koláčková, PhD, a inženýr Richard Cimler. Prosím, pojďte za námi. František Saňák nominaci získává za práci na téma efektory přirozené imunity. Byla nominována za výjimečné výsledky dosažené v doktorském studijním programu farmacie, obor patobiochemie a xenobiochemie. Magistra Martina Koláčková za výjimečné výsledky dosažené v doktorském studijním programu lékařská imunologie. Nominaci získává za aktivní přístup a výsledky dosažené v doktorském studiu v oboru aplikovaná informatika. Podrobné zmínění najdete v brožuře, kterou jste obdrželi při vstupu do auly. A v tuto chvíli, vážení hosté, dámy a pánové, dochází letos oproti předchozím ročníkům předávání výročních cen Hradce Králové ke změně. Prosím na pódium primátora města Zdeňka Finka, primátor města po dohodě s poradním sborem primátora města pro vědu, školství a zdravotnictví oceňuje finančním darem ve výši 5 000 korun Františka Saňáka, studenta pregraduálního studia. K tomu jsme tak nějak dospěli proto, protože všechno vybírali ti postgraduálové, tak aby aspoň si užil nějaké peníze tady pan Saňák. Ceny primátora města za studentskou tvůrčí práci 2014. Prosím, pane primátore, otevřete hlávku. Magistra Martina Koláčková, PhD.
si chválil. Tak, známe jméno laureátky ceny primátora města za studentskou tvůrčí práci 2014 a já magistru Martinu Koláčkovou, PhD, prosím o krátké slovo s tím, že ji samozřejmě pomůžeme s tím, čím byla právě podarována. Děkuji. Já jsem ráda, že tady v Hradci Králové můžu vůbec působit, protože jsem z Ostravy. Je pro mě čest Hradec Králové zastupovat, kdykoliv a kdekoliv. To ocenění vlastně víceméně patří našemu vědeckému týmu, protože ono by to bez toho ani nešlo a to nemůže být práce jednotlivce. Takže já bych chtěla tady ještě poděkovat profesoru Plonskému, profesoru Manďákovi, Pavlu Konešovi a profesoru Krejskovi. Těm teda patří dík za tu práci. práci 2014. A necháme znovu zaznít hudbu. Dívčí smyčcový kvartet Univerzity Hradec Králové představí skladbu barokního skladatele Francesca Sartoriho Conte Partiro. Členkami kvartetu jsou studentky hudební katedry Pedagogické fakulty Alena Hübnerová a Patricie Hübnerová housle, Klára Cvejnová viola a Diana Bartáková violončelo. záchranářů, pro které zajišťuje i následnou specializační přípravu. Za jedinečnost výuky v předmětech typu urgentní medicína, medicína katastrof či ochrana proti biologickým, chemickým a jaderným hrozbám ručí na fakultě vyučující se zkušenostmi ze zahraničních vojenských misí. V rámci armády České republiky působí škola jako vědecké a zdravotnické vzdělávací centrum. Jehož branami projde každoročně formou různých kurzů téměř 1000 profesionálních vojáků. Náš slavnostní večer bude pokračovat nominacemi na Hradeckou sportovní cenu 2014.
třetího místa v extraligovém ročníku 2013-2014. Jaroslav Kudrna za mimořádné výkony v extraligovém týmu ledního hokeje Mountfield Hradec Králové a Jan Doležal získal nominaci za vynikající reprezentaci města Hradec Králové. A teď prosím náměstka primátora. Takže zastupitelstvo statutárního města Hradec Králové uděluje Hradeckou sportovní cenu za rok 2014 hradeckým Levicím oddíl basketbal ženy. Dobrý večer, já bych chtěl hodně poděkovat městu Hradce Králové za takovou krásnou cenu. Nám se letos podařilo vyhrát nejlepší kolektiv města Hradce Králové, včera nejlepší kolektiv Královéhradeckého kraje. A dneska máme třetí cenu a chci poděkovat hlavně našim trenérům a hráčkám. A my jsme klub, kde prakticky pracuje 12 trenérů, z toho 4 profici a včetně managementu. A jsem rád, že dosahujeme takové výsledky, jaký dosahujeme a reprezentujeme město Hradec Králové. Jsme za to velice rádi. Děkujeme. Farmaceutická fakulta v Hradci Králové byla založena v roce 1969 jako další z fakult Univerzity Karlovy. Za 45 let své existence se stala známou institucí připravující absolventy nejen pro lékárny, průmysl a výzkumné instituce nejrůznějšího typu, ale také váženou institucí vědeckou. Svým přístrojovým vybavením se řadí mezi špičková česká vědecká pracoviště. V současné době na ní studuje přibližně 1500 studentů ve 2 akreditovaných programech: farmacie a zdravotnická bioanalytika. Teď jsou před námi nominace na Hradeckou můzu 2014. Královéhradecký dětský sbor Jitro byl na Hradeckou můzu
nominován za mimořádně úspěšné samostatné koncertní vystoupení na 69. ročníku Mezinárodního hudebního festivalu Pražské jaro 2014. Martina Nováková za výjimečné schválení role Mrs. Robinson v divadelní inscenaci Absolvent a Dušan Řebíček získal nominaci za mimořádný herecký výkon v inscenaci Poslední trik George Méliès. Statutární město Hradec Králové, jeho zastupitelstvo, uděluje výroční cenu Hradecká můza 2014 panu Dušanu Řebíčkovi. Dobrý večer. Můj muž dneska večer hraje, takže já mám za úkol jenom poděkovat a moc si té ceny vážně děkuji. V roce 1959 v Hradci Králové vznikl Pedagogický institut, který se později změnil v Pedagogickou fakultu, a v roce 1992 ve Vysokou školu pedagogickou, která se stala základem pro vznik Univerzity Hradec Králové roku 2000. Tu dnes kromě Pedagogické fakulty tvoří ještě Fakulta informatiky a managementu, Filozofická fakulta, Přírodovědecká fakulta a Ústav sociální práce. Sváteční večer vyvrcholí předáním ceny Primus Inter Pares, první mezi rovnými. Ke slavnostnímu aktu zvu primátora města Zdeňka Finka, náměstkyni Romanu Liškovou a společně s nimi také inženýra Jiřího Ulricha, ředitele divize Východní Čechy Komerční banky AS. Cenu Primus Inter Pares uděluje město Hradec Králové magistru Jiřímu Vyšohlídovi za jeho dlouholetou, vysoce kvalitní uměleckou práci, ať už v roli hudebníka, herce, hudebního skladatele v divadle Drak. Jiří Vyšohlíd dnes večer hraje, takže to opět není. Když jsem jel sem služebním autem, tak jsme ho předjížděli, jak jel na kole do práce. Trošku jsem se styděl. Protože, jak jste slyšeli, Jiří Vyšohlíd není přítomen,
cenu předvezme je dcera Jana Vyšehlídová. Já jsem nafasovala naštěstí. Já jsem tady nechtěla vařit jenom tak z vody, takže se mi tátu podařilo přemluvit, aby mi napsal, co bych chtěl říct. Je to úplně příznačné. On vlastně úplně celý život věnoval divadlu, dneska je zase v divadle. K tomu, co tady napsal, jsem přesně chtěla jenom dodat, aby už jste to řekl, že on nechodí pěšky, on jezdí jenom na kole. A to potom pochopíte, co jsem tím chtěla říct tady z toho jenom dopisu. Vážený pane primátore, ctihodná rady města Hradce Králové, díky za toto ocenění, které bych ovšem nemohl dosáhnout bez existence divadla Drak. V něm mám tu čest působit už skoro 50 let. Byl to Drak, kde jsem zažil všechny ty úspěchy a mohl se na nich aktivně podílet.
Asi bychom to potřebovali dát do...